Položením věnců a kytic si připomněli ve čtvrtek 8. května občané města Hranic u památníku obětem druhé světové války na městském hřbitově 69. výročí osvobození od fašismu. Mezi čestnými hosty, kteří jako první uctili památku padlých hrdinů, byli i zástupci města Hranic, starostka paní inženýrka Radka Ondriášová. Dále pak za Československou obec legionářskou pan plukovník Milan Pšenka a za vojenskou posádku Hranice náčelník štábu 7. mechanizované brigády plukovník inženýr Ctirad Gazda. Dále položili věnce a kytice zástupci Českého svazu bojovníků za svobodu, Konfederace politických vězňů a Vojenského sdružení rehabilitovaných. Celé oslavy organizovala vojenská posádka Hranice ve spolupráci s městem. Svými krátkými projevy si připomněli tehdejší události na všech frontách, ale také uctění památky všech válečných hrdinů a obětí válečného konfliktu. Celý pietní akt u památníku padlých hrdinů byl zakončen státní hymnou. V den pietního aktu bylo zpřístupněno na městském hřbitově i mauzoleum s více jak 1300 urnami padlých vojáků různých národností z dob světových válek a síň odboje v prostorách bývalé vojenské akademie v Hranicích. Z Hranic Markéta Čechová.